12 týmů se kvalifikovalo do finále bowlingové ligy. 12 týmů se utkalo v boji o titul mistra České republiky. A s různými ambicemi různé týmy na finálový turnaj dorazily. Popravdě my jsme patřili k outsiderům a tak jsme si říkali, že v první půlka by byla fajn, do 6. místa. Samozřejmě, že jsme chtěli bednu, ale bylo vidět od začátku, že kluci hráli výborně. My jsme se měli určitě s tím, aby jsme zahráli tak nějak podobně jako minulý rok, s tím, že minulý rok se to hrálo vlastně na nějakých 8 nebo 9 kol. Teďka to bylo jenom na jedno, že to spíš bylo víc i o štěstí, tak jsme chtěli asi skončit tak nejhůř do toho 3. místa. Takto vypadala tabulka po 6 z 11 kol, které na účastníky čekaly. V zápasech každý s každým se může přihodit cokoliv. Přesto se již teď začali rýsovat adepti na medaile. Začátek určitě perfektní, co se asi nebude nic lepšího přát, my jsme ztratili 6 zápasů, bod a půl vlastně z 30 možných. Když jsme pak ráno byli druhý průběžně, jo, tak jsme začali trošku věřit v tu medaili. Po přestávce v 7. kole podlehl Most Esko Drakům 1-4 a protože ostatní pronásledovatelé nezaváhali, měl rozhodnout vzájemný zápas Mostu se Strikem v 8. kole. Pak byl další rozhodující zápas s Strikem Řevnice, ten jsme nakonec ovládli a asi 4-1 jsme vyhráli, takže tam se to prakticky rozhodlo. Utkání se Strajku moc nepovedlo a po porážce 1-4 se propadli na průběžnou 3. příčku těsně za zády s nenápadným Taclem Letohrad a X-Bowling týmem B. Zde je vše vidět v tabulce. V 9. kole na sebe narazili druhý se třetím a mohlo se rozhodnout o dalším vývoji bojů o medaile. Zápas se Strajkama bylo trošku, bych řekla, malinko nervy. Myslím, že jsme se tam dostali zbytečně pod tlak. Jsme hráli se stříbrnýma, s expertama, dokázali jsme je porazit a to byl takový zlomový okamžik pro nás, kdy jsme i začali trošku doufat v to stříbro. Experti podlehli Strajku 1-4 a při výhře Mostu Esko se jim šance na zlato vzdálila do pásma teorií. Naopak Strike byl třetí pouze o bod a mohl reálně uvažovat o stříbru. V bojích na dalších příčkách Tacl nevyužil svoji šanci a podlehl oku Křesťan. Ten vyhrál po 3. v řadě a vyšvihl se z 11. místa na 4. 4 body za 3. Strike. V předposledním 10. kole stačilo Mostu Esko uhrát 2 body k jistotě zisku titulu. Soupeřem mu byl aktuálně 12. Bowling Zone. Mladí hráči Mostu Esko zápas zvládli na 1 a po výhře 5-0 jim už nikdo nemohl titul vzít. Překvapivě se kolo před koncem rozhodlo i o stříbru, jelikož Expert Kingpins zdolali X-Bowling Team 5-0 a Strike podlehl Drakům 1-4. V posledním kole se tedy vše soustředilo na boj o bronz, na který měli zálusk hned 3 týmy. Draci i Oko měli šanci pouze v případě zaváhání Strajku proti Bowling Zone a tak byl tlak na hráče aktuálně 3. celku o to větší. Bylo to těžké, to víte, že po 11 zápasech je tak odchází fyzické síly a ta psychika už byla taky nalomená. Ale o to jsem rád, že se ukázala zkušenost nás starých pracovníků a že jsme to dotáhli do toho úspěšného pro nás konce. Ani Draci, ani Oko své rozhodující zápasy nezvládli a prohráli shodně 1-4. Naproti tomu tým Strike zvítězil 5-0 a zaslouženě získal 3. příčku. Pohledem na vyhlášení vítězů si zrekapitulujme, že mistrem České republiky bowlingu ligy družstev se stal tým Most Esko. Druzí skončili Expert Kingpins a 3. Strike. Blahopřejeme všem oceněným a brzy opět na bowlingu na viděnou.